Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího story s Vendou. Čus. Dobře, musel si začít tancovat. Všimli jste si, že Venda poslední dobou často dost tancuje, teda v Robloxu samozřejmě. Prostě, jo! Jinak, máme tady teda story, máme tady jakoby konec světa, Doomsday, a mělo by být snad dobrý, takže těším se. A doufám, že to nebude nudný, protože co si budeme, dneska je fakt hnusný počasí a mám už takovou tu náladu, že fakt začínám zívat. Dobře. Tak vy, stručný, že jo. Prostě vždycky, když je obíčko, tak Maki začne zívat. Jo, ale tak jdem sem. Tady máme tři už. A to je konec. Vít 5 sekund. Tam nelez. No dobře, tady. No. Tak jo. Tam, možná jsem tak viděl, že maximálně 10 lidí, víš, takže okay, tam nemůžem. Tak až se tady no hele, už je tady nový, pojď. OK, jdu tam. Běžím. OK, dokonce i Radikál jsem šel, jo, tak paráda. Jo, a je tady, jo, je tu. Dobrý, good. Jo. Jsme plní, to se jen tak nevidí u story. No jo? Právě to zrovna chci jsme říct, že to plní. Je super. Tak ano, přesně jsem tak. Zvědavý, kolik nás přežije do konce. Já taky, co si budem, minulý story byl fakt nudný a navíc byli jsme tam jenom my s Vaškem, pak už byl jenom Vašek, nebo jenom já, teďka nevím. Co? Jenom já vlastně myslím. To byla hustá animace. No, právě. To bylo hustý. Zajímavý. Jo, koukala jsem, že tam bylo napsáno, že potřebuješ minimálně 5 lidí na to, abys to zaplo, jo, takže zajímavý. Jo, máme všech 10, tak to je dobrý. Takže proč jsou tady všichni popadaný? Jo, no takový, no, stalo se. Tak to je hezký barák, Vando, takovýhle barák jednou chci taky. Okej. Okay. Tohle si pamatuješ? Ten ksicht mi asi něco říká, že jsme to asi v nějakým storíčku už měli. No, tenhle ten týpek jakoby tak přímo od něj jakoby jsou ty obíčka, nebo obíčka, tyhle ty storíčka. Okej. Okay. A navíc jsem chtěla říct, když se tak asi blbě znáš, tak ho asi známe. Ano. Old Man Joe. On říká, že konec se blíží. Jo. To je taková ta klasika, co vidíš v Americe všude možná. A teďka konec světa. Buď je to jako nějaký meteorit nebo něco, nebo zombie apokalypsa, nebo co. Je, já jsem tady na obrázku. Já taky. Já jsem hezčí určitě. Každý vidí sám sebe. Ano. Takový to. Není trošku sobecký, že jsem tam já? Ne. Jakože, chápeš, jakože ty jsi no to je jedno. Tady i animace ta televize. Jako telka, to je dobrý. A tam máš až tam animaci, jak tam pije. A celkem musím říct, hezký interiér. Jo. Jakože hezký interiér. Kuchyň, Maki, hele. Nestihla ne. Jsem. Já to, jo, počkej, tak já to spím. Ne, to je jídelní stůl. Na to, že bych jako měla tady, ježiš, uhněte, dělat tady jídlo, dávat to sem na stůl, ještě tamhle nějaký stůl, tak nevím, no. Ale, hezká kuchyň. Počkej, vážně budeme hrát hide and seek, teďko v tu chvíli na začátek. Hide and seek, za co se schovám? Za kytku, to asi nebude fungovat. Asi ne, no. Okej, 30 sekund a kdo, koho nechytne, tak dostane $50. No. To zní jako lákavé. Jsou tady někde schody nahoru? Počkej, ne, ty my musíme chytit jeho. Co? Schody nahoru tady jsou, no, já jsem nahoře. Kde jsou schody nahoře? Mám ho. Ok, já jsem nenašla ty schody. Aha, víš, kdo ho našel? No. Ten týpek, co už má 2 viny, no tak logicky, že jo. A kde jsou ty schody? Mý. Jo, tady jsou schody. Tak když ví, kde je. Právě, když má 2 viny, tak to je jasný, prostě no. To, no. Trapný. Jebčky, on nám udělal hranolky. Hranolky, ty bys si taky dala. Až to má bazén, vidíš to? Jdem se pro to, já s hranolkama ve vodě. Máš taky mokrý hranolky. Ne, já jsem je nevytáhla. Hezká je zahrádka. They call it Doomsday? Počkej, cože? On nám bude něco vyprávět? Let me explain. Co teďko říká? Hackers have already hacked into Roblox and they want to take over. Jasně. Hackli Roblox a nešel. A každý účet prej zablokovávají. Co? Počkej, co? Co se stalo? On dostal... I have no idea, go ten inside duch. Quick. Co se stalo? Já nevím. Prostě jako přiletělo kladivo a fláklo ho ze zadu? Očividně.
A je taková ta hudba, prostě takový to, že po tobě teďka někdo zrovna v tu chvíli má jít. Právě. Tak my si tady počulem, hele, tak když umřel, tak zabírám si tenhle ten barák. Jo, pozor, Radikál říká, že ono prej, že ho prej chytlo ban kladivo, takže byl jakoby zabanovaný z Robloxu taky prej. Mhm. Počkej, takže vlastně když ti hacknou Roblox účet, tak vlastně ty v reálu jakoby umřeš, jo? Asi jo, takhle to tady evidentně odůvodnění. Asi jako nějak jako propojený. Admini jsou naštvaný tohoto, že je prej jediné bezpečnostní, nebo bezpečné místo, nebo co? WTF? Takže my máme teda evidentně jít asi na to jediné bezpečné místo prej, jo? No, že o co, že to nebude bezpečné? No, tak to nikdy. Takže prej, já nechci být zabanovaný, ztratím všechno. No vlastně to jo. Už to vidím všechno. Že by mi to připomínalo realitu, když Roblox nejde? Jo no, takový to prostě všichni brečí, že ne, proč nejde Roblox? Jako ne, že ne, jako je, máš pravdu no. A to auto, jak jede? Teď už to není. Aha. To je to kladivo banovací. Ježišmarja. Vem, jak vůbec jako to kladivo funguje. Nebo ty kladiva, protože jich bude asi víc, že jo? No jasně. Počkej, já už to chápu. My jsme sem právě jeli tím autem a někdo mezi náma to kladivo měl u sebe. Rozumíš už mi? No. Takže on to kladivo někdo odhodil. Takže jeden z nás je v fozovkách imposter. A teď jako bez legrace, třeba je možný, že na začátku příběhu to někomu fakt řekl, že seš imposter. A to si myslím, že ne, Vendo. Já nevím, nebo se to ukáže na konci, tohle je divný jako. Proč je tady žirafa? Half žirafa, nebo půl žirafa, půl Robloxian. Dobře. Máme si vzít postel. Nějakou. Jo, já mám tady, tady žirafy mám. Já vedle odpadku, nebo co to je. To chceš. Jo, no. A víš to, že vůbec v té posteli nejsme vidět? Jo, já tam mám jen jakože vidět nohy a tělo. Jo, jasně, tady je nějaký ten Tommy, nás tady je náš průvodce a on teda nám říká, že tady má pro nás nějaký jídlo. No, to určitě. Ani hranolky jsem nesnědla. A žirafa teďko řekla, že ale jedno jídlo není pro mě dostatečné. Potřebuji ještě něco, abych přežila. Venku máš trávu. Pravda. No pozor, bo teďko se, cože se bude hlasovat o tom, jestli dáme ještě jako jídlo té žirafě. Já nevím, dáme, já budem hodný a dáme to žirafe. Jo, dáme to žirafe, prostě. A cena žere, že jo? My budeme ohladu. Chudák žirafa. Tak schválně, jak se rozhodne? Jeee, yeah, takže fakt, že jo? Jo, už jsme to dali, nebo ne. Máš, že žirafa teda jako snědla fazole? Fazole? Tak. Jo, a žirafa se jmenuje Sharpeen. To je sakra co za jméno? Já nevím. Jo, a on je to admin, prej. Okej. Okay. Ne, dobře. Tak byl admin, no, že už není dávno. WTF, co se děje? Nevím. Prej, přicházej. Přicházej kladiva. Viděla jsi tu žirafu, jak běžela? Jo, jak strašně rychle běžela. Jo, máme jít dolů. To bylo fakt divný. Jdem se asi schovat. Ta žirafa zase běží jak dement. To je fakt divná. Tady jsou na zemi štětce. Já tady, štětce? No, štětec tam je. Jo a jo, já jsem viděl kladivo, jenom říkám, to je štětec. Dobře, jasně, chtějí nás zabanovat. Co uděláme, Maki? Já nevím. Dáme Maki si šlofíka, ne? Necháme to vyřešit je a buď se probudíme, nebo ne. Dobře. Jo, prý máme... To by byl můj plán. Prý máme otevřít nějaký tyhle ty bedny a v těch bednách prý budou baseballovky. Ano. Jsem ale ready. To je dobrá bez baseballka. Dramatická přijde, hudba. Že s tím flákám, jak kdybych měl nůž v ruce spíš. Jo, to je pravda, bodám.
nevím, jak máš bodat jako prostě baseballkou, ale ok. A prej radikál, pojď v zem, Vendali. Nevím, proč mám jít pod zem, ale dobře. Jdeme Maki ubodat baseballkou, pojď. Ještě. Jo, yeah, good job. A ráda. Jo, pozor, kam zmizel Tommy? Teďko říká ta... A jo, prej máme jít dolů a máme ho najít. Již zase dolů. A proč ona, prej ta žirafa zůstane... Je on nemrtvej. Okej. My jsme ho obětovali. Je nějaký určitě zase záměrně. Hacker? No určitě. Sorkus. To bude nějaký special. Jo, on je to prej top admin, jako nejvyšší admin a on jakoby... Zradil adminy, jo? Jaha, oni ho hackli. Jaha. Proto on jakoby po nás jde. Ohnivý? To bude jako asi jako boss v podstatě. Počkej, ale do ní nemůžem třískat. Aha, já jsem umřel. Super, takže revive. Mně přijde, že teďka do ní třískat nemůžem a že se teprve něco udělá, protože furt se točí jak ten vocel, že jo? Jinak je pravda, že tady ten, co... Pojď se Maki, tady ten týpek, co má právě ty dva viny, tak... Tak taky nejde po něm, no. Uh-huh. Thanos. No asi. Má starší divný skin a obličej. Ne, po něm. Umlátíme tě k smrti! Přesně tak, řekla bych, ale že se ještě možná bychom ho dali už teďka. Tak, tak no. Tak schovat. Já jsem třeba tady na stole, jo? Já tady jsem u hlavy. Pozor, já jdem po něm rychle! Dobrý, tak asi jsme ho zvládli. Bych ho. Řekla. Máme to! Ano. Ano, zvládli jsme to, už nemáme zase baseballku. Zase nám ji sebrali zmetci. Jo. No, ale jak ho hackli, to by mě teda taky celkem zajímalo. Nevím, ale od teďka jeho duch odešel. Jo. Můžu si vzít to ban kladivo? Čím na tu lamu, teda žirafu. Jak se furt tam točí, nebo točí, tam blbla, viď? Jo. Bože. OK, takže... Benajvos, jasně... Pozor, on získal... Má nějakou věc, kterou můžeš... díky ní jako něco, někoho najít. Že by kladivo? Ne, toho týpka, toho Tommyho, který ho hledáme. A my už Tommyho nehledáme. On ho my hledá. Ho nechceme, ale my ho nechceme. On to furt ale hledá. Vidíš to, on ho hledá. Vysílačku, nebo co to je? Taký je radiát. Ale prostě proč sakra žirafa? Já nevím, to máš jako třeba na hodinkách si dáš, když nemůžeš najít mobil, tak něco asi takového to je. Jako jo, no. Ale tady očividně dole není, takže musíme jít stejně nahoru. Vůbec nevím, ale tady to vypadá velmi zajímavě. Toto je, já nevím, nějaký ústředí jako Robloxu? Asi jo, hele. Aha. No máme se asi nejspíš dostat úplně totálně až na střechu, tam je co tam psali. Ale řekla bych, že asi umřel ten Tommy. Já myslím, že to neumřel. No napsali to tam dva týpci. Aha. takže umřel. Asi jo. Vidíme to, víme to ještě dřív, než to bylo, no. A jak se přesně máme dostat, prosím tě? Já nevím. A je zajímavé, jak se tam ukazuje, že kdy byl hacknutej. Aha, jedna hodina. Jo, a tři hodiny. Pět hodiny, no. Tak jestli bychom jako dopadli takhle, tak to celkem výhra. No, jakože nebudeš mít Robloxový účet? Ne, jako kdyby mě hackli a vypadala bych jako oni a já bych šla po těch ostatních skladivech. Jo, takhle. Dobře. Dobře, takže se nesmíme jenom nechat prostě chytnout, takže vypadá to na to, že jenom stačí, když kolem nich prostě projdeš a to je všechno? Očividně. Dej si pozor, Maki, jo? Já jdu. Stačí, když kolem nich jenom projdem a bude to v pohodě. Dobrý. Já chodím jak cripple. Já taky úplně jaký zpomalenej. A dobrý, easy. Cože, on tu padá dolů. A že by to rozbáčklo. O, super. My máme najít prý nějakýho buildermana, nebo cože to? Ježišmarja. Iž jak chodí jak dement ta žirafa furt. No. O, nemáme daleko od toho bych řekla. Tak je pravda. Máme jít teda někam nahoru?
Já jdu teda za tím Thorem, nebo Thanosem. Thor, Thanos. Thorem, okej. Okay. Trošku ses, no trošku vedle to bylo. O, to je jedno to samý. Skoro, co? Dobře. Co se týče jména. Možná jenom to, že to začíná na to, to je možná všechno, Vendo. Jo, to je pravda. Co ten radikál tam? Okej. Okay. Jo, takže tady to kompletně taky zničený, super. A co budem dělat teďko? Ještě jako mám jít na střechu, jo? A no, asi možná jo. Ten Thanos chce jít tudy, takže asi jo, hele. Já půjdu první, já to udělám. Musím ho předběhnout. Já ho předběhnu. A co když zahne jinam než ty? Ne, já vím kudy nahoru, je to v pohodě. Zatím. Jsem tam první. Ježišmarja. Já tam ani nedošla. Hele, ty ten Builderman. Jo. Co se s ním stalo? Teďka se přemění a bude mít v ruce kladivo. Prej, počkej, nech mi, však jde. Ježiště, jak se to ještě hejbe celá vlastně ta... Kamera. To je prostě šílený. Aha. Ryb žirafa. Je, yeah. A je, je. Bože, kde je zase tohle? Těžko ti to vysvětlovat. Ale to je jedna taková jakože prej scary postava v Robloxu kompletně jakoby. Když tak lidi napište do komentářů, pokud víte, kdo je John Doe, jo? Vysvětlete to, když tak Maki. Tak jo, jdeme dostat Maki, pojď! Řekl bych, že ano, jeho ultimátka nějaký zelený déšť, ty vole. Jo, dávej si pozor. Jo, počkej, on hází ty kladiva. Rip. Já mám málo hapek. No, potěš pán Bůh teda. Radikál je mrtvej. Šmara, teďka je nějaký. Maki. Co to je? Já jsem znova mrtvej, víš proč? Já jsem skočil dolů. Ty jsi šeli to. Já jsem byl na rohu a prostě chcípnul se jim tím, že jsem spadl dolů. Okej, nevadí. Jdem po něj. Myslím si, že si to zase zopakujeme ještě jednou a... Oh. To bylo hustý, ale. Jdem po něj, rychle, Maki. Ano, běžím, už jsme jenom tři. Kurňa, no radikál to prostě skytal. Takže to je trošku horší, ale jinak zůstávají tady mrtvoly. Ne. Ty, co umřou, já jsem umřela taky. Takže tam mám mrtvolu. Je skvělý. A teďka asi nebo třetí už to dáme. Nepojdem, rychle. Krása a měl by být dead. Prosím, dobrý, good. Ty kráso. Tak jdeš jak machr. Jen tak, ty kráso. Aha, a teďka bysme měli pomoct teda tomu asi. Možná? Já nevím, mně přijde, že asi mrtvý, protože má křížky. Cože ten Builderman bude právě ten Tommy? Ne, tak ne? Takový chillej. Jako, hlavně ten jeho úsměv, viď? No. Ježíš, on má nějaký resetovací tlačítko, že prej tím to vyřeší komplet. Ježišmarja. Vyresetuje celý Roblox, že to bude trvat prej, že jeden týden nebo co, že to nechce to všechno dát do pohady. To nevím, jestli je dobrý. Ty krása, tak jo. Co se stane? Letíme do nebe. Po 7 dnech, no. Tak teď jsem zvědavej, co se stane. Opět jsme v baráku? Jo, protože ten Builderman nám dal 1 000 000 Robuxů za to, že jsme to přežili. Okej. Máme ještě tohleto na hlavě. Jo, a ten chain nám to nevěří. Bože. Že jsme vyhráli v loterii. Jo, to jo. Ale máme to, vyhráli jsme. Ano. Mě by zajímalo, jak by se ten příběh jako ukázal, kdyby jsme tý žirafy nepomohli. Pravda. Jestli jste to hráli, tohleto nebo pokud to budete hrát, a budete dávat to druhý, tak mi to napište do komentářů, jak to dopadlo, jestli to bylo to stejný nebo něco jiného. A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.